Takže čauko lidi, já si jenom zkontroluji, že nahrávám, dobrý, bo nejsem zvyknutý. Takže já vás vítám po dlouhé době u nějakého mojeho videa. Ovšem, že bude z Minecraftu, protože dnes, i když pro mě je to zítra, ale pro vás je to dnes, by měl být pátek, což je den pro Minecraft single player Let's Play. Dlouho jsem nehrál, takže nevím absolutně, co budu. Nečum na mě. Nevím, co budu dělat vůbec. Plus přišel nový update od té doby, co jsem nehrál 1, 3, ne, jo, 1.3.2. Vůbec nevím, co je novýho v tom updateu. Což znamená, že ani ten vlastně nemám stahnutý ani Optifine, jestli ani nevím, jestli vůbec je nebo není a takhle. A myslím, že by měl být, protože jsem se díval na Minecraft.net a zas tak nový update to není, ale fakt už jsem dlouho nehrál. Takže do příštího dílu asi postahuju oný Optifine a tohle stotok a zase zvýšíme trošku grafické nároky. Bohužel teď to moc nejde, takže aspoň takhle. To je tak nějak provizorně. Absolutně nevím, co dneska budeme dělat a zase nestopuju, takže tak přibližně. Dobře, dejme tomu, vím, kolik je. No, tak se mrknem, co máme v čestě. No, aha, super. Takže na dřevo se půjde. Aha, bolí mě ucho z toho sluchátka, pitomýho. No, takhle si to dám, o, sexy, super. Tak, co tady? Aha, co to je? Smooth, smooth. Proč mám tolik smoothu? No, nechci. Rozhádžu. Aha. OK. Takže aspoň takhle, ať ušetří. Co to? What the fuck? Jo, počkat, z toho se dělají ony. Pardon, z toho jsem si udělal slebí. Jsem zapomněl úplně. Takhle, tak. Raz, dva, akorát. Děláme z toho slebí. Plácneme na sebe. Takhle. Výborně, ušetříme místo. Sand, ten tady ještě koukám, nemám. A obyčejný sandstone, ten tady taky nemám. Kabel, toho taky nemám hodně. Ačkoliv, nevím, jestli se to slovo hodí. Půjdeme na dřevo, což znamená, že to bude chtít sekérku. A nevzal jsem si čobl. Raz, dva, tři. Dobré, dobré. Tak, sekírka se dělá zhruba takto pro ty, kteří by nevěděli. No, zajímavá obživa, ale dobře. Tohle nepotřebuji moc. Jo, no, to sem nepatří. Takhle. Jsou prežráky. Ty dám pryč. Já jsem to tady, myslím, zarovnával, ještě když jsem trošku hrál offscreen, tak jsem se to snažil trošku zarovnat. Vysázím si tady asi stromy, takže si zajdu i pro hlínu. Toto nescu. Je mi na prd, takže to hodíme tady. Nevím, jestli vidíte kurzor, tak tady, kdybyste ho viděli. Pokud ne, tak vlevo. Do hlavy. Tam vyhážeme prežráky. Tedy stupátka pro mě radši, bo já už jako do toho. To. No, tak jo, takže toto nestu, toto nestu a toto nestu. No, znova. Toto nechci. A, už to síčí, už to síká, tak jdem. Ty na mě nekoukaj, ukaž. Ha, to víš, že jo. To by se ti líbilo, jo? Takže já jsem to začal. Diskněte mě někdo. Au, nemusíte dát moc. Ne, to bylo trapný. Teď máme nejblíž tento les, no, řekněme les. Ale tady je obyčejný dřevo, tak to si vezmu prioritně. Tak, poberem to. Bo to potřebujeme. Celkem solidně nám to. Au, došlo. Nevím, jestli jsme vůbec někdy měli nějakou zásobičku dřeva, třeba stack nebo něco. Mně se právě zdá, že ani jsme nikdy tak nějak dřevo neřešili. Ale nedívám se na svoje díly, takže absolutně nevím, co jsme dělali minule.
Ježíš, to je creeple strom, zase bude. No, proč jsem to začal kázat? No nic, tady bude mít hnusný strom, no. Nebo spíš zbytek stromu, co už. Přírodě neporučíš. Jasný, kašlu na tebe. Tak a vemu si nějaký to tmavý dřevo. Dřevo, už ani neumím říct dř. A tam jsem viděl světlý dřevo. Tudíž břízu. Takže si vemu takhle. Oho, za co? Takhle si vezmu. Toto je hličnan, či jak se tomu má říkat. Se nedá ještě těžit, ne? No, a když už, tak určitě ne to tím. Škoda. Tak počkat. Tady je tmavo. Zní blbě. Tmavý dřevo jsem samozřejmě myslel. Ať. Tak, a tady si skácím ještě toto jedno. Počkat, máme mi vůbec postel? Se mi moc nezdá. Ale já nemám money. Meč. No, promiň, že tě usekám. Wow, co to bylo? Jak to, že na dvě rany? Od kdy? Sekírkou. Jo, a ještě jsem chtěl onu. Hlínu. Co ty tam? Ačo! Vedle. Ač! Pojď Padni! Kam utíkáš? Kde seš? Kde je? Hele! Ahoj! Ača! Na dvě rany, jo? Takže fakt, jo? Ača! A do hlavy! A headshot! A jeb! Jak to, že jedna? Kde je ta druhá? Prosím! Tak, děkuju. Teď si skočím pro nějaký to světlý dřevo a asi bych zkusil se vrhnout na nějaký mining. Protože nemáme ani vůbec žádný to, žádný důl nebo něco. Tak aspoň nějaký náznak, když tak offscreen, kdyby se mi chtělo, což nevím. Tak bych to nějak rozšířil. Uvidíme, no. No. Moc toho není, aspoň nějaký mám a ne, mám. Tak aspoň ze dvě, kdyby padly sazeničky. Doufám, že je zvuk tak nějak v pořádku, protože jsem to nějak neskoušel. Pokud to není v pořádku, tak já nevím, jestli se mi to bude chtít opravovat. Nejspíš ne, takže to uvidíte nejspíš ve špatné kvalitě, pokud to bude špatný. Takže se vám předem za to omlouvám, kdyby něco. Teď si tady poberu trochu hlíny. Což bude vypadat pěkně odporně. Ale jako to štve, ne? Však jsme tady bokem, to by nemuselo vás tak. Ale nechci ty hličnany, jako k čemu? Mně se osobně moc tmavý dřevo nelíbí. Plav, plav, skákej, plav. A čau, jsem obešel. Tak, a kde si začneme dělat důl? Tady, co si pamatuju, co jsem zkoušel, tak tady někde bych si udělal dům. Tady na téhle ploše. Kloute vody. Jo, to jsem vám asi pozbíral, pardon. To jim tam asi zase vysadím. Koukám, že tady je to trošičku. Trošičku divný. A tady bydlím. Ha, čochol. Tak ukaž. Tak, no, přeměníme. Uděláme z. No, takhle, uděláme opracovaný dřevo, teda planky. A jaký já tady? Já tady mám džunglový, no to není možný. Já si tady hodím to úkový, tudíž obyčejný. Tudíž, ježiši! Si půjdu rozbít hlavu potom. Fakt se za to omlouvám, to je dost blbý. Vůbec se mi to nelíbí, já nevím, proč to říkám a nechci to říkat a už mě to štve. Tak. Takhle si uděláme postýlku. To je fajn, že to jde z více jako ze všech druhů dřeva a vlny, že se to nechce nějak. Vždycky jsem si myslel, že musí být. Ono, vždycky bylo jedno dřevo, jo, takže to bylo jedno, ale jsem myslel, že vždycky musí být jenom bílá vlna, tak jsem prohledal jenom bílou. Jo, a chtěl jsem udělat double chestu, si pamatuju.
Nebo neříkal jsem to, to netvrdím. A počkat, takhle, to je trošku blbý. Málo místa, no, tak však to už. A uděláme double chestu. Tak, šup, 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 šup. Takhle si tě dám, když tě nebudu přehazovat, ne? To ne! Já nemám meč. Aspoň zlatý, pohni. Ježíši Kriste. Už to začíná, pane bože. Naš toho. Sakra. Cipni. Headshot. Headshot. Jak to, že na ně nefungují headshoty? Ty, hele, od tady má, už jsem tě posledně odháněl, co si tak pamatuju. Takže chcipni. Tady je to málo osvětlený, koukám. Asi jako všude. Nahážeme tady potom dveře ještě. Se bude hodit. Torček už, ty fogo. Ten vesničan vypadá tak hnusně, jsem si ho lekl. Okej. Zatím neslyším žádný bouchání. Vidíš, nevím, kudy jdu. Ty hej, zalez, však tam máš... Ne, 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 ne. Že... Jo, jde po mně. Nagroval ses, co? Tak pojď, tak pojď. Ne, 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 tam ještě Kostě. Ne, au. Vypadni. Au. Nes... No, vybuchni. Ano, ano, ano. Yes. Cipni. A vedle, vy jsi žajmer. Au, jsem se zasek. Headshot, headshot, headshot. Ne! Yes. I'm a fucking master. Yeah. Ale jak mohu udělat takovou díru? Jsem musel propadnout. Já nemám meč. Ne. Pomoc. Pomoc. Pane bože, já mám jenom jeden iron. Co to? Co to je za podvod? Sakra, sakra, sakra. Toto není možný. Nenávidím noc. Ode dneška nenávidím v Minecraftu. No, ode dneška. Od jak živa nenávidím v Minecraftu noc. Co tady zase děláš? Už tu jednou byl. A už jsem tě jednou zabil. Já tě moc dobře slyším, nebuj se, kamaráde. Jo, tady jsi. Já myslím, že... Taky, že parkourista, ne? No, dobře. Jdej za mnou. Počkej, teď na tebe nemám čas. Děláte si ze mě srandu, nebo jenom kozí, nebo... Cipni. On už je tu po třetí. Já vám asi fakt ne... Já mám půlku srdíčka. Oh, fuck, fuck, fuck. Teď se si to všiml, já mám půlku srdíčka, ty vole. No hní. No, healování to tím masem, to je taky boží úplně. Zbrklý kolečko. Oj, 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 oj. To je na prd. Mám dojem, že odsud... Iron shovel mi je padla. Hustě. Tak počkat, sand a sandstony veškerý dáme hory. Tak to, další piesok. Dřevo. Dělej, nemáš čas, já jsem to slyšel. A nebo to byl ten vesničan. To je jedno. 4 česty, na co jsem dělal další. Takže ty využijem asi rovnou. Tady tak nějak. A vypadni. Asi ještě rovnou nevyužiju. No, jasně, že nevyužiješ, když to. No, pojď. Můžu tě? Proč to vadí, že když... Tak. Nebudu to využívat rovnou, ale... Nechám si to tak. Jak to tak vidím, tak z dnešního miningu bude tak akorát velký prd. No co. Tady dám toto, tady dám looty. Tady je totok. To je taky loot, povím. No.
No. OK. Vy mi tu nechoďte, nebo tady chcípnete. To není možný. Nepoučitelný. TNTčko. No, zatím takhle. Aspoň to potřebuji nějak rozházet, protože v tom mám bordel jak nikdo. Saplingy. Asi nechám asi. Nenechám, však ještě mám v pohodě. Toto už dochází. Tohle to nechám na příště asi. Ale nebudu to dávat tam. To prohodíme takto. Toto si nechám, toto je loot. OK, bro. Takže já si toto mám. Udělám si asi torče. Z té chochle. Bude stačit. Tak. No, ze 12. Krásně to vyšlo. Udělám si nějaký teda torčky. Už zas vy smradí, jak já vás nemám rád. Co ty se toholáš venku? To jako, že od 1, 3, 2 oni už nebudou se schovávat, nebo co? Kde máš kamoša? Kurňa. Ještě tyhle sem! To ne! Ne, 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 pro... Tam jich je! Oni jsou všude. Ty vole, banzaj. Ne, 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 to ne. Bože. Vypadněte odsud. I'm ready. Ne, nejsem. Já nemám blok. Dej mi blok. Ne, oni přesto můžou. Ha? Jsi tam v pasti, co? Taky si myslím. Počkat, já už jsem to na vás vymyslel, vy patanti. Takhle se sem tak nebo tak nedostanete. Sorry za tu sedačku. Pojď na fight. Ne, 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 ne. To je pitomec. Já ho nenávidím. Ne, ne. Vypal. Fuck. Půlka baráku v prdeli. Sakra. No ty tam choď do těch dveří. To je v hajzlu. OK, vyfejleno. Ještě ty, no pojď, a už, mě už je to jedno. No, další děura, ty vole. Ne, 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 ne. Au. Co to je? Já už nechci. Běžte pryč všichni, co jim je, dívejte. OK, no, takže já si to asi v screen zkusím nějak opravit, jestli na to budu mít náladu. Příště teda asi ten, no. Mine, nebo něco. Do prčic! Toto už mě taky štve, já si, na Peaceful nebudu hrát, ale. Titan toto. Zás už po čtvrtý, tady ho to asi baví. Ty vole. No, já se tam procházejí na to problém, bro. To vidím tě až odsud. Takže... Klid, klid. Já tě nescem... Ty svině. Kvůli tobě mi odpalil další půlku baráku. Oh, to je profejlený dneska. Nemohli by se už třeba despawnout. Dva baráky vám nestačí, nebo co? No hlavně, že dveře vydržely, ty vole. Otrávený suš. No. Vy jste chytří všichni do toho nejmenšího baráku. Nech je, pane bože. OK, no. Tak fajn tedy. Takže... Tohle jsem nečakal. No a já asi budu mít mine někde tu. Načrtl bych si to aspoň zhruba. No, co udělá potom, jak to bude široký, moc ne, já nemám rád, když jeden layer z toho dělám strašně, no. Tak jak jsou ty tři.
Na 5 max, víc ani kulový. Ty brďo. To se tady možný tuto. Počkat, jak teda 5, 2, 4, 5, tak to. Teď nevím, jak dlouhý to bude muset být, aby tam nepřekážel, respektive aby jsem se dostal pod onen písek. Bude zase taky na prd. Ah, no. Tak já doufám, že jste se u toho aspoň trošku pobavili, protože mě to celkem... no, já to nebudu to komentovat. Bylo to zaujímavé, jak to řeknu. No. Co jsem zapomněl zmínit, omlouvám se za to, je, že vám všem patří obrovský dík za 50, že jsme, ne, takhle, ono už je to víc, ale že jsme překonali hranici 50 odběratelů. Za to díky úplně všem z vás. A taky vám chcem poděkovat s Kvadim společně za to, že jsme překonali hranici 30, co kecám, 3 000 zhlédnutí videí celkový. Nejlíp, myslím, je na tom video od Kvadyho s tutoriálem, s Photoshop tutoriálem na tu češtinu, jak se vkládá do CS6 čeština. To má, myslím, skoro už 200. Takže za to vám chcem s Kvadym oba poděkovat. A já už se asi pro dnešek rozloučím, že to myslím docela dost dlouhý. A na pondělí by mělo být CSko, to moc dobře vím. Ale pokud se mi podaří to, co mám v plánu, tak CSko nebude. Bude trošičku něco jiného a to je pro vás překvapko a doufám, že se vám to bude líbit. Protože já jsem se musel překonávat, abych si to vymyslel, respektive abych si to v hlavě schválil vůbec. Takže myslím si, že se máte na co těšit a pro dnešek se s váma loučím. A ještě jednou i za Kvadyho děkujem za takový pro nás už celkem vysoký čísla. Takže těším se s váma u dalšího dílu Minecraft Single Player Let's Play. Čau čau.